rozhodla tá 28. minúta a to, že prvý gól ste vsietili vy? Tak určite je vždycky lepší, když dáme prvního góla, vedeme, protože soupeř musel, teď už není důležitá jen tak hra, ale i výsledky, takže oni se museli víc tlačit jako do brány, občas zkusili na breaky a tím pádem se pro nás otevřelo víc místa v útoku a bylo to lepší, no. Pomohol aj gól do šatne, ten tretí, a potom ste vlastne v úvode tretej tretiny dali dva rýchle góly po sebe. Tak určite, i gól do kabiny je vždycky dôležité a hodne platné, ale nesmím zapomenúť na gólmana, ktorý zase vychytal spoustu šanci a díky němu ten stav byl dlouho 1-0, 2-0, nevím, jak to dopadlo nakonec, ale mohlo to být i jinak, protože oni měli jako své šance, ale říkám, golman to zachytal zase skvěle. No. Hra se mu stalo lehčí vtedy, když ví, že se může spolehnout na brankára. Tak určitě občas můžeme i zautočit trošku víc, i když chtěli jsme hrát ze zabezpečení obrany, ale říkáme určitě, jako věříme mu a je to daleko lehčí. Děkujem za rozhovor. Jo, taky díky.